chtěla jsem pro vás už normálně pracovat, jo. Teď mám do přítelovo hrnečku. Necítím se vůbec dobře, byla jsem už i s pejskem venku. Jinak se prostě ještě necítím na to, abych začala normálně fungovat a pracovat. Láska se nemění každou hodinou či dnem, ale trvá celý život. Ty nejlepší vztahy obvykle začínají nečekaně. Bolí mě ten krk a ty hlasivky. Mm-hmm. Proto nosím tady tu šál. Dejchátko, Ventolin. Jo, a do toho ještě beru Paralen, ale ten už si spíš jakože neberu, protože teplotu zatím už nemám. No nic, jdeme se na to podívat, má tady teda to video 6 minut a 9 vteřin, takže pome, OK, let's go. Takže ahojky lidi a melonkové. Kus. Já jsem jenom chtěla... Že zase bude říkat, že je nemocná, že má angínu a že nemá na nic sílu a proto streamuje každý den na TikToku, respektive každý večer. Říct, že dnešní video bude... takové netradiční. Jinak tady tohle znamínka Budhy, nebo ne, nevím, prostě roste mi tam roh, toho si nevšímejte. Jo, možná vás bude hypnotizovat, když na vás budu takhle koukat, to je jedno. Hezký citáty, co se mi na Facebooku... Jsi puberťák, lol, teda co? ...líbily. A ty okay. Vám se přidám ty fotky, abyste si to mohli taky přečíst. A jenom jsem vám chtěla říct, že to nechcem, ale... už je to lepší s tím žaludkem. Jo, okay. Jo, počkej. Já jsem se to zase ztratil, takže ona má zase jakože v háji žaludek, nebo co? Kámo, ona teď měla angínu, nebo Respektive dělala si test na covid a na chřipku a automaticky vlastně jí vyšlo, že má angínu, prej teda jako jí ona říkala, jo. Což já absolutně teda nechápu, OK, dobře, dejme tomu. A najednou má problémy se žaludkem. Je to nějaký to video naspátek, kdy my jsme vlastně dělali reakci na její z Voltu, nebo z rohlíku z Voltu, myslím, kde vlastně neměla peníze a nějaká její kamarádka, Olivka, myslím, tak jí koupila nákup. Koupila jí přesně to, co ona jí. Aktivy si myslí, že je dobrá vlastně na žaludek, takže jako když bude pít aktivy, nic se jí nestane, samozřejmě ochucená, blablabla, to je úplně jasný. Potom dostala samozřejmě Actimely, což si myslela, že jí potom normálně naroste mozek. A ono taky jako ne. No a pak tam měla ty šmakuláry v podobě brambor... Oh, nevím, jestli se tomu dá říct bramborový kaše, ale prostě nějaká hmota v kelínku. Co když zaluješ vodou, tak to prej bude bramborová kaše se slaninkou, nebo co to bylo. To, že jí přijde vejplata z YouTubeka a hned dennodenně si objednává jídlo, asi taky nebude úplně asi to nejlepší, kámo. Já nevím, ale už 22 vteřin tady toho videa a už zase jenom samý lži, nebo respektive nabíhá si na to, co ty lidi vlastně budou proti ní říkat, jo. Ona nejdřív říká, že reakční kanály se na ní přiživují, že bude chtít 10-20% z toho výdělku, což je absurdní, jo, úplně, totálně. To by mohla jenom zkusit normálně a dostala by takovou bídu, protože za prvý my z toho máme hovno. Za druhý, ona by měla z toho druhýho. Za třetí, chtít po někom, když v uvozovkách dělá svůj content nějaký cash, tak to je absolutní trash. Vole, dobře, já. Tím jsem chtěl říct to, hele, absolutně třeba chápu, když třeba Wartamer dělá sestřihy pro Agraeluse. Absolutně to chápu, že má z toho akorát určitý procenta a něco jde ještě Agraelusovi a něco si nechává. To je OK, to je absolutně v pořádku, protože tam se akorát jedná o tom, že on sestříhá vlastně ten stream, nebo respektive to, co on dělá na streamu. Nedává do toho žádnou svoji přidanou hodnotu, nedává do toho vůbec nic, jenom prostě to se stříhá, což neříkám, že to je špatně, to vůbec ne, je to dobrý a je dobře, když se takhle domluví a režiju na tom cash. Ale další věc je ta, že jsou tady reakční kanály a reakční kanály právě jakoby dělají tu show, snaží se prostě bavit lidi a říkají své názory, stejně tak, jako to chci právě dělat já, říkat svý názory tak, aby si to ti lidi toho všimli, protože to, co ona dělá, není určitě v pořádku. Kámo, ještě já bych ti za to platil? Víc, jak to prostě už nevíjde vzít prachy. To je jedno, jdeme. Ale... jinak se prostě ještě necítím na to, abych začala normálně fungovat a pracovat, protože... Kámo, jak normálně fungovat a pracovat? Když se podíváme na to, kolik videí si vydala, tak je to normálně tvoje sekvence nebo tvoje vydávání. Když se podíváme na TikTok, víceméně každý večer streamuješ. Co? Co chceš ještě dělat? Ty nic jiného neděláš. Ty furt akorát říkáš, že chodíš s Rikoušem ven, ale to bych jakože chtěl docela vidět, jak si chodíš ven. A to je všechno. Pořád občas kašlu chraptivej kašel, smrkám. Kámo, tak to mi vysvětlete, vole, jak se kašle chraptivej kašel. Jo a motá se mi hlava, když se zvednu, takže... Tak se nezvedej, lol. Úplně to prostě není ještě úplně okay. Tak v pohodě, jak bych si přála, abych mohla začít normálně fungovat. Okay. A začít prva zase streamovat na TikToku. Streamuješ furt, co já koukám? Vydávat pravidelně videa na YouTube, ale ty děláš furt? Snažím se aspoň takhle občas pro vás nějaký to video na YouTube vydat. Jasně. Jo, abyste nepřišli jakoby o všechny ty videa na tom YouTube. Takže tady teďka poběžej ty fotky těch citátů, co se mi nejvíc líbily.
mám vás ráda, dávejte na sebe pozor, protože angína... Naše milovaná angína. Nemám covid, nemám chřipku, tak to bude jistě angína. Nice. Chřipka, viróza, covid a tak dále všude řádí teďka. A hodně lidí je teďka nemocných, teďka to všude řádí, no. Dávejte na sebe pravda, pozor. To je jediná věc, to je jediná věc, co jsi řekla správně. Že mám jenom nějakou obyčejnou prostě virózu. Tak angínu nebo virózu nebo co? Občas mě dostávám, že tady ten 30-letý člověk je opravdu svéprávný. A že za pár dní pro vás budu zase v pohodě a fit. Mám vás moc ráda. Hele Adélo, a chtěl bych se takhle zeptat, jakože nás máš velmi ráda, to my tebe máme taky rádi, jako jo, bezesporu, ale chtěl bych se zeptat, co tato je psycholožka, nebo psychiatr, psycholožka asi ne, já teď moc nevím, jaký je v tom rozdíl, ale jeden si spíš s lidma povídá, což je asi psycholožka a psychiatr léčí snad lékama, ne, nebo něco takového, jestli se nepletu. Ty vlastně říkala, že to nepotřebuješ, co? Jako na to máme trošičku asi sporný jakoby názor. Myslím si, že většina lidí se mnou bude asi souhlasit, že bys to potřebovala jako sůl, když tak pište dolů do komentářů, kdo je tým Abe, OK, napište tým Abe dolů, já vám na to hodím samozřejmě srdíčko. Já si myslím, že to asi jako nikdy nedočkáme, což asi jsme věděli už předtím, no. To je jedno, Adelko, ty vole, máme tě moc rádi, milujeme tě, pojďme na ty citáty, pojďme. Bylo by krásné alespoň jednou za čas uslyšet větu, ještě že tě mám, jo. Takže ty mi chceš říct, kámo, že normálně se připravuješ na rozchodové video v hlavě. Nebo co z toho, jakože jako já mám z tady toho vnímat, protože mně to přijde, že už zase akorát od lidí dostává extrémní bídu za toho přítele v uvozovkách, který ho asi nejspíš nemá, tak teďko jakoby se chce trošičku zase nasměrovat jakoby k tomu, že vlastně velký chudák a že musí udělat rozchodové video, že spolu jako nejsou, nebo jak to mám chápat, kámo. Všichni si zasloužíme někoho, kdo nám vrátí chuť do života a napraví to, co někteří zničili v našem srdci. Na našem srdci to psala ona, ne snad. Ty nejlepší vztahy obvykle začínají nečekaně. Nikdo si nevšimne vašeho smutku, nikdo si nevšimne vašich slz, nikdo si nevšimne vaší bolesti, ale každý si všimne vašich chyb. Lhát a podvádět je tak snadné a v dnešní době asi móda. Styl života, který se mi nelíbí. Zkuste něco těžšího, jako je upřímnost, věrnost, úcta. Kámo, tyhle, láska se nemění každou hodinou či dnem, ale trvá celý život. Tak mi ukáž, Adélo, jak budeš tyhle celý život milovat tyhle kulase. A když si říkala, že je to tvoje největší láska, že je to tvůj snouberec a že budete navždy spolu. Co to se zase dáváš, jo? Tohle jsem nikdy nepochopil normálně. Já chápu, že v roce asi 2010-11 tohle to bylo jako docela v módě na Facebooku, když samozřejmě tohle to začalo jakoby tam trošičku nějakým způsobem být jako frekventovanější, že lidi si tam označovali, ale v roce 2024 někdo ještě kouká na citáty nějaký. Jako já vím, že jsou nějaký motivační kanály na TikToku, na YouTube, všude možně to OK, to chápu, ale takovýhle citáty z roku 2010. Nevadí, dobrý, pojď nám ještě k tomu něco říct. Takže ahojky lidi a Melonkové, já vím, že špatně mluvím, proto nosím tady tu šálu na doma. Mluvíš dobře? Aby mi to hřála, okay. Protože dneska už mě bolí hlasy. Po 14 dnech zjistila, že by bylo docela dobrý si dát šálu na krk. GG, Adélo. Když mluvím, vydržte. Já se omlouvám, jestli to jenom musím upravit. Nedávej to dolů, prosím tě, to vypadá blbě. Tak, dobrý. Dneska už mě bolej hlasivky, když mluvím. Chtěla jsem říct, že to není vůbec lepší, já jsem myslela, že už to bude lepší. Okay. Jo. Hele, a co takhle třeba Adélo, když jsem ti říkal už poprvé, co vlastně si říkala, že jsi nemocná, co takhle třeba si dojít k lékaři? Nechtěla bys si třeba dojít k lékaři, aby ti třeba řekl, co ti je? A nebo ti dala třeba antibiotika, pokud máš teda tu tvojí milovanou angínu? Že už budu moc konečně začít normálně prostě pracovat. Myslím ti, ale dej ty ruce z toho majku, vole. A ne, že ty streamy prostě budou jenom občas, jo. Chtěla jsem pro vás už normálně pracovat, jo. Ale bohužel to jo. Prostě furt nejde. Jo. Tak se na mě nezlobte, mrzí mě to. Jo. Že prostě nejsem ještě v pohodě, jsem ještě nemocná. Teď mám do přítelovo hrnečku. Čaj s medem. Přítelovo hrnečku, ty vole. Co to zase je? S citrónem. Jste hrneček, ty... vole, s čajem. Piju. Nice. Léčím se. Mám tady... Co léčíš? Tamtom verde do krku na ty hlasivky. Mm-hmm. Už tady mám konec. Co? Na jaký hlasivky? Začně i od mého přítele, co musím používat na astma. Dejchátko, Ventolin. Jo, a do toho ještě beru Paralen, ale ten už si spíš jakože neberu, protože teplotu zatím už nemám. Jo, ale tady takhle si tu teplotu přeměřuju. No doufám, že si to měříš, ale jste nějakou malé dětí. Do zadečku. Ne, to bylo suchý, co? A chtěla jsem jenom říct prostě, že necítím se vůbec dobře.
Jakože už pár věcí prostě doma udělám, musím dneska pověsit prádlo, jo, a tak. Byla jsem už i s pejskem venku. Mě vždycky jako extrémně vytáčí to, jak ona furt jakoby se musí v každém videu nebo na každém streamu prostě hájit, hele. Lidi prostě tyhle jí řeknou, že se nestará o Rejkouše a ona tyhle od té doby každý den, vole, v každém videu musí tyhle říkat, že se stará o Rejkouše a že s ním chodí ven. Mně se extrémně nelíbí, že se prostě musí hájit. A za mě, když se člověk musí neustále, ale neustále obhajovat, hájit, tak prostě to není dobře z toho důvodu, že určitě lže. Jo, protože kámo, ti lidi, co to dělají, co opravdu venčí svý psy, tak se nehájí tím, že každý den ho venčí. Prostě tady akorát jenom se snaží zamaskovat to, co ona nedělá, že jo? To je všechno. I když tam prší. Jasně, no. Ale pořád prostě jsme přesně u toho. I když kašlu, bolí mě ten krk a ty hlasivky. Mm-hmm. Okay. A není to úplně fajn, jak by to mělo být, no. Takže mám vás strašně moc ráda. My tebe milujeme. No. Mm-hmm. Doufám, že se vám tady to video bude líbit. Dávejte hrozně, like. Ano. Dáme. Palec dolů, pochopím. Dobře, ale já ti dám like, jo, 63 lajků. Z 12 000 zhlédnutí máš 63 lajků. Nice. Komentář pozitivní, negativní, nevadí. Dávejte subscribe, jakože odběr. Jo. Jakože odběr, dobře. Sdílejte video. A přesně ono, pardon. A prostě doufám, že dokoukáte video do konce, že se vám citáty, co jsem vybrala, budou líbit. A hrozně pěkný byly. Dávejte na sebe. Možná tak v roce 2011, kámo. Pozor, protože chypajzna, angína, průdušky a tak dále. Lítá to teďka fakt všude. Lítá to teďka všude. Mám vás moc ráda. Myslete na... Průdušky lítají venku, co? Chce někdo nový průdušky, co, lidi? Nechce, že by si třeba někdo chytil, když lítají venku? Co ti já na to mám říct, no? Prostě akorát za sebe dělat chudinku, chápu, jasně, musíš dát lidem najevo, že je ti špatně, aby byli trošku víc solidární. Ale když se podíváme na ty komentáře, co máme tady, tak jako na druhou stranu začíná mít pocit, že by to chtělo celkově změnit životosprávu. Začít pořádně jíst a doplnit vitamíny a nespoléhat, že stačí aktivita. Nepřeju nikomu nic špatného. Kámo, mě určitě taky nepřejeme nikomu nic špatného. Jenom prostě se jí snažíme jakoby nasměrovat vždycky jakoby tím určitým směrem, což si myslí, jako co si myslíme, že by jako byl lepší směr, než co ona dělá. To, že ona má takovou životosprávu, tak já vlastně říkám víceméně od začátku svých videí. A to, co si kupuje, určitě není správný. Respektive jasně, já taky prasím, že jo, to je jasný někdy, ale prostě chtělo by si to dát trošičku jakoby dohromady a to, že co ona jí, co nejí, jako to je docela problém, jo. Jenže tady tím komentářem chápu, dám ti tam lajčisko, ale chápu, že se snaží být hodné, ale prostě to nemá u ní absolutně jako žádnou váhu, jo, tohleto. To je jako, sorry, no. Já už chcem vidět toho virtuálního přítele, Majko, to se nedozvíme, protože žádnej takovej není. Chtěl bych ti, abys někdy zažila reálnou práci. Souhlasím, kde si normální člověk kvůli rýmě nevezme dovolenou. Jakože tohle to zase na jednu stranu, kámo, haha, ona pracovala normálně ve školce, ne, myslím taky trošičku nepřející dobře. Jako člověk, který 25krát v roce umírá na 37,5 teplotu, by si v práci nevydržela ani měsíc. Jako souhlasím, jako jo, na jedné straně asi jo. O jaké práci to mluví, žebrání není práce. Kámo, souhlasím s tebou. Žebrání není práce, žebrání na TikToku je největší trash a pokud člověk dělá nějakou konzistentní dobrou práci, jakožto třeba streamuje na Twitchi, jakož to třeba dělá videa na YouTube a takhle. Absolutně ty vole chápu, že lidi třeba mu pošlou nějakou korunu nebo něco, ale to, že ona žebrá přímo na TikToku, to je největší trash. Citáty se mi moc líbily. Přeji Adelko brzké uzdravení. Citát. Keď je blbá hlava, trpí celé tělo. True. Nic, dámy a pánové, já si myslím, že tady to nám zatím stačí, protože tady jsme akorát jenom zase chtěli zjistit tu komunikaci Shopaholic Adele s námi a my samozřejmě tímto děkujeme za její komunikaci, za její video, citáty, kámo, absolutní bull. Tak pokud už neví, co má tvořit, pokud už neví, co má točit, tak prosím, ty vole, nedávej tam citáty, protože je to akorát jenom trash. Myslím si, že normálně průměrný člověk, který má průměrný IQ, tak ho to nezajímá, protože ty vole, k čemu ti jsou citáty, kámo? Prostě se sebera makej a ne, že tady budeš dělat nějaký citáty pro nás, ty jo. K čemu to je? Úplně k ničemu, akorát zabíjíš svý video, nebo aspoň z mýho pohledu, jo, je to úplně o ničem. No a to, že jsi nemocná, tak možná už by bylo docela dobrý, kdyby jsi došla k doktorovi, tak jak ti to říkám už od začátku. Nicméně, dáme a pánové, já vám velmi budu vděčný za to, když tady necháte palec nahoru, komentář a odběr dosáka pro další videa. Já si myslím, že toto video můžeme prohlásit za ukončené. Děkuju, mějte se krásně a čus.